Čaute, to je Gomer, vítejte pri ďalšom videjku. Dneska to bude Omegl s vami a nie som tu sám. Čaute, tu je Hogoš. Hoď, ma zabil. Hne v prvej scéne, no poďme na Omegl, poďme tam. Takže klasika, dneska sme napísali na Facebook status. Kto chce poďme Omegl? Zaujím Kokomen TV. Takhle jako by máš myšlenky ve svý hlavě slyší? Hej, nie. Hogi mi už chcel dát do tego aj slovo dick, čo by nebol dobrý nápad, pretože by sa tam zjavil dick. Pojď, já bych šel, hele, pojď. Ideme na to, pojď. Čo tam, ty si tam spod, ty musíš prísť potom, my sme vlastne prekvapiť. Zmiz, hello. Vidím iba... Čo to je? I must have called a thousand times. O, tu je Adele. Dobrý večer, slečna. Čo tu robí Adele? Ja som bol na plastíke. Hello from the other side. Ukáž sa, človek. A sekty sme všetci. Jaká aktualizácia. Tak vec neví. What the fuck? Vec neví. Hej! Zdravím! Taky. Ahoj. Dobrý večer. Ahoj. Dobrý večer. To mám radost, docela náhoda. To není náhoda, to je osud. Pozor na to. Ahoj. What the fuck, man? What the fuck? What the fuck? Prepač, Miko. What's up? High five. Pane, nemáte mikrofon? Mám, musím print screenovať. Jak se máš? Dobré, a vy? Vyzeráš nějak nás? Vyzeráš, že... No, nemáš to dobré. Nebojde nás naštvaný, my... Co jsme spravili? My za to nemůžeme. Kámo, fakt? Ne! Hogi, pomer, pomer, preč. Ideme preč. Počkej, ona to viděla. Ježíš, Maria. Čo? Ne! Ona to viděla! Ne! Focus. To je správny prístup, to je správny prístup. A jedem, poď, jedem. Diváci, a teraz je čas na trošku prankingu. Bracha, co sem zase lezeš? Bracha, prosím tě, běž si... Promiň, já se ti omlouvám za něj, on... Znáš ho, brácha, prostě, hele, sorry, čau. Čemu nevěříš? Já chápu, že Homu. On za to nemůže, já vím, že tomu nemůžu uvěřit, on za to nemůže, on se takhle narodil, chápeš to? Homu. No nemůžeš takhle Homu. Říkat, prostě. Že tady poším ráme z toho, ne? Ona má nějaký Lexu tamhle vzadu. Lexa! Jaký to je Lexa? Ale tam je Dan vedle něho. Který to je Lexa? Který to je Dan? Kdo to byl? To jsou moji bývalí kamarádi tam vzadu právě. Já jsem tvůj bývalý kamarád, to ani nevím. A on taky. Shit. Dobrý večer, sačno. Tajný host. Jak se máte? Tajný host dnešnej show. OK, zase jsme na programu, trošku to okoreníme. Teraz se jdeme s Hogim troška. Počkej, chvilka úprav. Čo robíš? Prečo mi sem lezeš, no? Chvilka úprav, chvilka. Prečo mi sem lezeš? To tvoje video s Jirkom bylo úplně trapné. To tvoje video s Jirkem? To bylo nejhorší video, co si kdy natočil. Takže on se to ještě snaží zachraňovat, víš, jakože on tam robil aspoň srandy, ale ty. Já? A co u vás? U vás? Vy jste byli špatný oba dva. To nemělo vůbec smysl. On to potom nepochopí, až dokým neuvidí video. Wow! Ahoj, dám! Som to zľakol, kámo. Kámo. Vás dvoch. Kámo, už 2 hodiny tu som a hľadám vás. Hej, my sme tu 15 minút. Funguje. Funguje ti rutička, to je správny. A je to druhá, hen. On ich vie aj ste... Obidve... Wow! To je on, kámo. Počkej, to je fakt. Fakže jo? Čau! Ahoj. Čau, Gogo! Počkej, já ho napíšem. Dáš mi do videa? Počkej, já můžu si tě dát vyfotit. Kámo, počkej, to se odfotíme. Rychle! Nechce mi to ještě selfie, prestaň má. Udělej selfie. Počkej, takto, s obrazovkou. Udělej takhle, udělej, zapozuj. To je najkvalitnější takto. Tak my tě nebudeme zdržovat a... Prepač. Ahoj, čau. Dáš takto pozadě, čau. To je Gogo! To je Gogo! Doslova! Nezrušuj se, je to fake. A už
A teď se to snaží přeprout, že tě fakt potká, teď je v piči. Nezaslouží si, fejkuje. Karma. To je ona, to je ona, to je ona. Konečně, kámo, že kolko svetu, pojď ale. Čau. Turku si neumím, to byl Hogi. Chcem vás prosím vyfotit. No my se s tebou, jasné, my se s tebou. S tebou fotku. My jsme s tebou. Super, máme fotku, kámo. Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Oooo, to je moja mikina! OK. Ja som stretol svoju mikinu na livestreame. Tvoja mikina, čus. Ale Hogi, ona tam má šunku vzadu, hovedzu, ne? Vepřovú! Ale pozerám tvoje videa, Hogi. Aspoň niečo. Black Velvet Suicide. To... Wow! Dobrá reakce. Ahoj! Počkej, můžeme si spravit fotku s tebou? Jo, určitě. Tak pojď, zapauzuj s náma a my se vyfotíme. Super. Yeah. Jak dlouho už voláte? S tebou? Chviličku. Vegas, we my big and that's safe to say, but girl, I don't know if it's safe to see. Blow you all on the pole, but girl, can you do that on my, okay. Clothes off, let me get a strip tease. Bought in the brain, buku bottles to the zip, please. Kámo, to je on. Počkaj, jim zavolat mamu, počkaj. Mama! Mama! To je Jenny! Mami! Workout. OK, skončili jsme práve. Robili jsme to 50 minut, jsme spotení jak prasa, reakcie no fasa. No každopádne robili jsme dneska svoj maximum, tak hoďte like každopádne a Hogio video. Ideme spolu točiť teraz video k Hogimu, čekujte v popise. Majte sa krásne. Majte sa a vidíme sa na budúce sem prezviec. Fuj. Vlašák. Žiadny vlašák. A to bude dobrý.